Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u dnešního videa. Dnes se podíváme na tým Tottenhamu a řekneme si, zda tým Mauricia Početina potřeboval v létě posílit. Pokud si tu nový, rozhodně nezapomeň dole pod videem kliknout na odebírat a na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Tak pojďme na to. V dnešním videu si nejprve zhodnotíme první tři zápasy Tottenhamu na začátku této sezóny, pak si ukážeme různé varianty, jak může Tottenham hrát, rozebereme si detailně všechny posty, dále se zaměříme na lavičku Tottenhamu a nakonec vám řeknu můj názor na to, jestli potřebovali posílit. Liverpool, Watford, Chelsea a právě Tottenham. Tyto týmy zatím v této sezóně vyhrály všechny tři zápasy a mají 9 bodů. Tottenham zájel sezónu na stadionu Newcastlu, kde to mají soupeři většinou velmi nepříjemný. Spurs ale tento zápas zvládli a zvítězili 1-2. Poté doma přehráli 3-1 na Fulham a v posledním kole vyhráli 0-3 na Old Trafford a uštědřili tak Mourinhovi nejvyšší prohru na domácím stadionu v jeho kariéře. Můžeme se bavit o tom, že pro Manchester to byl krutý výsledek, ale na to se za pár dní už nikdo ptát nebude. Tottenham v každém ze tří zápasů zvolili jinou formaci. V prvním zápase nastoupili v rozestavení 4-2-3-1, ve druhém 3-4-2-1 a v posledním 4-1-2-1-2. I to svědčí o tom, že Spurs mají několik variant a soupeř tedy do poslední chvíle neví, v jakém rozestavení nastoupí. Samozřejmě to vždy přizpůsobí soupeři. To znamená, že pokud je protivník silný ve straně hřiště, to tehem nezvolí formaci se čtyřmi středními záložníky, jako tomu bylo proti Manchester United. Teď se detailně podíváme na jednotlivé posty v týmu. Budeme vycházet z formace 4-2-3-1, protože to je podle mě rozestavení, které bude počety nevyužívat nejčastěji. V bráně má neotřesitelnou pozici francouzský kapitán Hugo Joris, který patří mezi nejlepší brankáře na světě. Nemá žádnou výraznější slabinu a tím dokáže v důležitých chvíli podržet. Tohle je post, kde to trhem nemá náhradu světových kvalit, ale u brankářů to nebývá zvykem, jelikož se nestřídají tak často jako normální hráči. Na lavici tak sedí Worm, který bude dostávat čance hlavně v pohárech. Na pozici pravého beka nejčastěji nastupuje Trippier. Samozřejmě to není Kyle Walker, který kohouty před minulou sezónou opustil a teď válí v Manchester City. Trippier ale předvádí stabilní výkony. Sice nedisponuje takovou rychlostí jako zmiňovaný Kyle Walker, někdy se bojí hrát a radši dá míš dozadu stoperu nebo brankáři. Na druhou stranu ale také umí podpořit útok a dát dobrý centr, o čem přesvědčil i na mistrovství světa, kdy zahrával standardní situace Angličanů a potvrdil tak, že jeho kopací technika je na vysoké úrovni. Za zápasy v průměru připíše 3 centry. Vycházím z minulé sezóny, protože je nesmysl hráče statisticky hodnotit po dvou zápasech, které v této sezóně zatím odehrál. Je dobrý v kombinaci a hlavně spolehlivý do obrané fáze. Přes jeho nižší vzrůst vyhraje pevně do zlavičkových soubojů a vyhrává i souboje o míč. Jako náhradu na pravého beka považuji Oriera. Tento jezdec z pobřeží slonovedy disponuje skvělou rychlostí a je vynikající v osobních soubojích. Občas ale udělá nesmyslnou chybu, která pak může kohouty stát body. Každopádně taky dost kvalitní hráč a počet může tyto dva hráče často rotovat a na pravé straně vždy zůstane vysoká kvalita jak dopředu, tak dozadu. Na pozici stoperu tu mám hned tři fakt top hráče. Toby Alderweireld, Jan Fertochen a Davidson Sanchez. Toby a Fertochen jsou spolu už dlouho se hraní a proto je bude početino využívat asi nejčastěji, ale Sanchez má potenciál být v budoucnu jedním z nejlepších stoperů světa a už ve svých 22 letech předvádí skvělé výkony a je na něm vidět výchova Ajaxu Amsterdam. To znamená, že se vůbec nebojí hrát, dává podnikové přihrávky a zapojuje se do konstruktivní rozhry se svými spoluhráči. V minulé sezóně měl úspěšnost přihrávek 90%, což i přes riskantní přihrávky je skvělé číslo. Navíc přidává velikou bojovnost, do každého souboje vlétne i za cenu zranění. V minulé sezóně si v podměru za zápas připsal pět odebrání míče. A poslední jeho silná stránka, kterou zmíním, jsou skluzy. Bohužel i takto kvalitní stoperi někdy až třetí volbou. Kdyby hrál v takovém Manchester United, kde je situace se stopery momentálně tragická a více o ní se dozvíte ve videu od Vilka, které vám právě vyskočila, tak by byl úplně jednoznačně volbou číslo jedna a byl by naprosto klíčovým hráčem. V týmu Tottenhamu jsou ale další dva skvělí stopeři, kteří jsou spolu už dlouho, nebojí se hrát, jsou ní v osobních soubojích, dokáží s míčem vyjet a rozehrát ho, dát přesný křižný míč a případně skorovat ze standardních situací. Zkrátka patří k nejlepším stoperům na světě. Toby by Alder Vidal před zraněním byl asi nejlepší stoper celé Premier League a to v sezóně, kdy Tottenham skončil druhý za Chelsea. Už jim je ale v průměru 30 let a tak se od nich Sanchez může pořád učit a jednou určitě bude na takové úrovni jako oni, možná i na vyšší. Početino sílu stoperu uvědomuje a taky v některých zápasech bude stavět všechny do tříčlenné obrany. Každopádně Tottenham bude hrát v této sezóně velkou porci zápasů a tak se budou často rotovat. Pozice levého obránce bude nejčastěji hrát asi Ben Davies, podobný typ jako Trippier, akorát častěji podporuje útočnou fázi a dostává se třeba až na úroveň Harryho Kejna. Minulé sezóně střel dva góly a šestým svým spoluhráčům připravil, což je na Pekka poměrně dobrá statistika. To ale neznamená, že by do obrané fáze byl špatný, to rozhodně ne. O tuto pozici bude bojovat s Denim Rousem, před podle mého názoru také nejlepší je levý back Premier League, který splňoval všechno, co by back měl. Celý zápas piloval lineu, podporoval útok, žádný křídelník na něj nechtěl hrát protože dost často hrál na hraně, někdy až za hranou a pramenila z toho spousta žlutých karet. Rose nastoupil v této sezóně až do zápasu na Old Trafford, hned do velkého zápasu. Počet týmu no mu tak věří a pokud se dostane do bývalé formy, bude číslo jedna na levém beku. Ale opět dva velmi kvalitní hráči na jednu pozici. Dostáváme se na pozici defenzivního záložníka. První hráč, kterého si zmíníme, je Erik Dyer. Tento 24-letý hráč je mimochodem schopen zahrát i na stoperu, ale na defenzivním záložníkovi plní úkoly, které málo kdo vidí. Skvěle čte hru a vyklívá prostory a v minulé sezóně si zápas přišel dvakrát zachycení míče a třikrát odebrání míče v průměru za zápas. Není to sice ten hráč, který dá pronikovou přihrávku nebo obejde hráče a udělá tím rozdíl, ale pro tým je strašně důležitý. Vedle něj nastupuje za mě jeden z nejlepších středních defenzivních záložníků na světě Dembele. Jeho práce tělem je prostě jedna z nejlepších a když si pokryje míč, nikdo se na něj nedostane. Navíc je schopný míč vyvést a třeba dva nebo tři protihráče. Jeho práce do obrané fáze je taky na vysoké úrovni a v souboji o míč s ním opravdu málo kdo má šanci uspět. Vzpomínám si na zápas ze sezóny 2016-2017, kdy Chazí měla toším 13 výher v řadě, pak ale jela na White Hart Lane a prohrála 2-0. Do té doby vynikající dvojice Kanté Matič absolutně nestíhali proti dvojici Dembele Vanyama. Chelsea se díky tomu vůbec nedostala do hry a zaslouženě prohrála. Tím se dostávám k prvnímu náhradníkovi, kterého taky postihlo v minulé sezóně zranění a tím je Viktor Vanyama. Kdyby se nezranil, jsem přesvědčen, že by středová dvojice pořád byla Vanyama Dembele. Až se ale vrátí po zranění, bude pro tým velkým přínosem. A poslední hráč do středové defenzivní řady je hřady Harry Winks. Ten má úplně jiné herní předpoklady než první tři zmiňovaní. Tento mladý Angličan není soubojový hráč, ale spíš do kombinace. Chodí se spoluhráči do narážeček a je schopen vytvářet šance a střílet ze střední vzdálenosti. Jediný hráč, kterého nedokáží v Tottenhamu nahradit, je za mě Christian Eriksen. Dirigent celé ofenzivy, který vytváří nejvíce šancí, v minulé sezóně dokonce v průměru skoro tři vytvořené šance na zápas. Rozehrává standardních situací, který má společně s De Bruyne nejlepší centry v Premier League. Výborné řešení situací, vždycky ví, kdy má vystřelit, kam a kdy nahrát. Výborná kopací technika je jak levou, tak pravou nohou. Troufnu si říct, že když není na hřišti, je ofenziva Tottenhamu poloviční, protože chybí kreativita. Sice v se sestavě mám zprava, ale často se stahuje do středu hřiště a mění se pozice s ostatními ofenzivními záložníky. Na kraji zálohy samozřejmě může hrát Lukas, Son nebo Lamela. V grafice máte Lukase, protože zrovna on odehrál první tři mistrovské zápasy i kvůli tomu, že si Son plní reprezentační povinnosti. A pokud Lukas bude předvádět podobné výkony, jen tak někoho do sestavy nepustí. Ale ani jeden z nich nenabídne to, co právě Eriksen, tím tři jsou spíš rychlostní typy a jsou schopni obejít spoluhráči jeden na jednoho, ale aby vymysleli nějakou překvapivou průnikovou přihrávku nebo skvělý mít za obranu soupeře, to ne. Jediný dva hráči, kteří by mohli Eriksena alespoň trochu nahradit, je Harry Wings a možná Eric Lamela. Středního ofenzivního záložníka hrává Dele Ali. Tento hráč je pro každou obranu strašně nepříjemný, hlavně při presinku, kdy hraje hodně tvrdě a vlétne do každého souboje, přestože na to nemá úplně postavu, ale v hlavě je nastavený tak, že nevypustí jediný souboj. Často se taky nabíhá za obranu, když si Harry Kane jde právě pro míč. Navíc je šikovný v soubojích jeden na jednoho a je velmi často faulován. Připisuje si góly i asistence, v minulé sezóně 9 gólů a 10 asistencí a pro tým je obrovským přínosem. Když ale nehraje, jeho pozici může zahrát právě Eriksen a pozice kraní záložníků zaberou rychlí křídelníci, to znamená třeba Son a Lukas. Jeho největší zbraně jsou tak teda pohyb ve vápně, dravost, souboje jeden na jednoho, zakončení a vytváření šancí pro spoluhráče a také pressing. A nahoru to je Harry Kane. Ten se mi v posledních zápasech nelíbí tolik jako v minulých sezónách, hlavně v mezihře. I tak je to podle mě společně s Lewandowským nejlepší hrotový útočník na světě. Samozřejmě, nikdo nenahradí jeho gólový čich, ale přesto pokud nehraje Kane, je to proto ten menší problém, než když nehraje Eriksen. Toto se stalo ke konci minulé sezóny, kdy byl Harry zraněný. Na rotu pak nastupoval Son. Bylo vidět, že to není úplně jeho pozice, ale vypořádal se s tím. Nenabídl to, co Harry Kane. to znamená skvělé podření míče, sklepnutí míče, vyhrané osobní souboje a instinkt zabijáka. Obraně dělal problémy hlavně náběhy za obranu. Pokud by chtěl Tottenham zabijáka do vápna, na lavici je připravený Jorente. Když si to teda shrneme, tak kromě Eriksena a samozřejmě Jorise má podle mě Todhem na každou pozici možnost náhrady. Když se navíc podíváme na věk hráčů, tak zjistíme, že tento tým má asi to nejlepší ještě před sebou. Takže moje odpověď na to, jestli by potřebovali posily z ní, nepotřebovali, ale do budoucna potřebují ještě jednoho playmakera, když nebude k dispozici Eriksen. A jak se k tomuto vyjádřil početíno? Možná to nevypadá dobře, že jsme nikoho nepřivedli, ale já jsem spokojený. Když chcete uspět, musíte se držet svých principů. Není to tak, že bychom nechtěli posilovat, ale nechceme za každou cenu. Stavíme stadion i tréninkové prostory. To vše stojí skoro miliardu liber. S tím musíme jen souhlasit. Samozřejmě by se našly posily, které by to trhmu pomohly, ale v týmu nebyl post, kde by to byla fakt nutnost, jako třeba v Liverpoolu brankář. Hra to trhemu se mi už několik sezon dost líbí, a vždycky jim něco málo chybělo k tomu, aby z toho byla trofej. Můžeme se vzít osmi finále Ligy mistrů, kdy vypadli s Juventusem. Za celý dvoj zápas byli asi jen 20 minut horším týmem, Dostali ale čtyři góly. Jinak Juventus jasně přehráli, ale ukázali, že ještě nejsou tak zkušení jako jejich protivník. Nicméně i letos si považuji za třetího kandidáta na zisk titulu. Na prvním místě je u mě pořád Manchester City, pak Liverpool, třetí Tottenham a někdy v loubě duše doufám, že by se do boje o titul mohla zapojit i nová Chelsea. To je pro dnešek už teda všechno. Do komentářů mi napište vaše ideální sestavu a váš názor na to, jestli potřebovali reálně posílit. Zatím se mějte a čím se na vás u dalších videí. No.